Jo, ty myslíš tu, no tak na, to určitě půjdu, že ona je taková... A něco... ona to je jako dětský a pánský jenom. Jo, ano, je dětský, a pánský. To bych musela jí poprosit. Co chce? No, chcete, že ten salon se tady držíme. Jakej? No, no jo. To no to a tam byl, tam byl no, tady peníze, no. No. Myslíš tam, tu, myslíš tady na náměstí. Jo, ty myslíš tu, no tak na náměstí. Jo, ty myslíš celu, jo, jo. Ro, A víš, kolik to tam stojí? No, no, no. Je to cikám tamhle střílet. Se ho zná Tomáš, taky se tam píšte. Hele, tohle ne. Tak se tam s ním bavil a říkal, že teď nejvykupil. To mají dokonání. Vykupil tam pozemky nebo co, zálevno a pak. Nechce kecat. Prosím tě, já... Jo, ty myslíš tu? No tak to je určitě.